Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Vítám vás u pokračování podcastu s doktorem Vladimírem Pikorou, který je hlavním ekonomem investiční skupiny CFG a vyučujícím na Vysoké škole ekonomické v Praze našem podcastu budeme pokračovat investičním výhledem pro rok 2024, kdy probereme různé typy aktiv, jako jsou akcie, dluhopisy či zlato. Také se budeme bavit o mladé generaci, dopravě a spoustě dalších témat. Proto se dámy a pánové již odpojte od okolního světa. Offline Štěpána Křička právě pokračuje. My jsme zažili enormně dobrý rok 2023 na akciových trzích, zvláště v Americe. E Myslíš, že to bude pokračovat nebo čekáš nějakou korekci? Obecně se očekává, že se postupně začnou snižovat úrokové sazby, což pomáhá rizikovým aktivům, jako jsou akcie. Na druhou stranu už ty akcie jsou tak vysoko, v podstatě zpátky na historických maximech, že prostor pro nějakou korekci tam určitě je velký. Tak přesně ten teoretický argument je ten, že úrokové sazby klesnou, tím pádem bude levnější kapitál, tím pádem se bude víc investovat, vyšší, vyšší investice znamenají, že budou akcie vejš, že ty společnosti budou mít větší dividendy a tak dále. Tohle všechno, to všechno je určitě platí, ale já tam vzadu vidím to, že jsou v Americe významné instituce, které rozumí ty ekonomice určitě víc než já, jako je Bank of America, kdy jejich hlavní ekonom říká, že koncem roku 24 přijde v USA recese. Jo? a to je druhá největší banka ve Spojených státech. A když tohle to slyším, tak si říkám, pozor, nesmíme být až tak moc optimistický. Když třeba vedle toho slyším od Goldmanu, jak Goldmani říkají, hurá, akcie porostou to tom příštím roce ahoj, o nějakých ahoj, 8 jo, Z nich mluví pozice. Jo, jasně. A, a, co říkali na začátku roku 23 a jak to pak dopadlo, někdo ten růst nepředvídal. Jasně. A proto říkám vždycky, aspoň z částí kapitálu, musíme být v tom trhu. Jo, nikdy neodcházet úplně, protože i když jsme slyšeli, jaká to bude tragédie, tak jeden z nejúspěšnějších roků nakonec. Ale jasně, musíme být dostražit. Takže já, když bych to měl jako schrnout, ten můj, ten můj pocit z toho trhu je, že ty nejbližší dva kvartály by mohly být docela pěkné a u těch druhých dvou v tom příštím roce, v tom letošním roce, to vnímám jako už docela jako nejistý. Takže krátkodobě jsem optimistický, z většího nadhledu už to tak jasný nevidím. Hmm. Takže asi ne ze 100% nakoupený, ale z kolika to tak vidíš, že by... No, tak já jsem zastánce diverzifikace, jako já bych rozhodně nikdy nešel stoprocentně do akcí a nikomu bych to nedoporučoval. To je potřeba rozložit. Já to vidím tak, jako, že když bude polovina v akcích, tak je to, tak je to dost. Jo. Nemyslím si, že bych šel do výraznějšího soužil. Jsou lidi, kteří říkají 60 na 40, ale já si myslím, že 50, když bude v akcích, tak je to hodně. Ne, ne, já jsem to nemyslel a... takhle, ale tu část, co máme vyhrazenou do akcie, do akcí, tak to by si nakombinoval jak mezi keší a akciemi. No tak ty keše zbytečně mít moc, to si já se zase nemyslím, že by bylo potřeba mít tolik, to bych odprodal potom, když tak část toho akciový portfolia. Já bych to spíš viděl na to, co k těm akcím, jo? že tam ty akcie budou, to bych řekl, že je jasný. Já vidím stále atraktivní dluhopisy. Myslím Tež, si, že... Jasně, takže ty by si prostě držel svůj poměr a když by se ten poměr Nějak měnil, Tak by si to zase vyvážil a držíš svůj poměr. Tak. A myslím si, že těch e, dluhopisů dneska může být víc, než se v teorii uvádělo, protože tím, jak budou e, klesat úrokové sazby, tak e, ta cena půjde u těch dluhopisů ještě vejš. A myslím si, že to může být hodně zajímavá investice, v některých případech možná i lepší než nějaké akcie. No a vedle toho stále vidím hrozně zajímavé komodity. A no. U těch dluhopisů, ale e, spíš kratší nebo další splatnosti? No, tak ty delší splatnosti nemají tendenci se to, tolik hýbat, tak já bych se držel spíš u těch, kratších, u, těch, eh, u těch kratších splatností, protože když budu na, tým, na tom dlouhém konci výnosové křivky, tak to mi nějakou změnu až výraznou nepřináší. Nepřináší spíš ten kratší konec té výnosové křivky. Uh, Rakouský stoletý dlhopis a jeho durace, jo, ale to si necháme, necháme pak na nějakou uh, detailnější diskuzi. Takže každopádně dlhopis, je spíš uh, kratší, kratší zpatnosti, Rozumím tomu. Někdo uvažuje tak, že si chce teďka zamknout ty dluhopisy? To je ta strategie, dobu. kterou vidím právě v pozadí těch dluhopisů, že teďka ty dluhopisy nesou solidní výnos a s tím, jak budou klesat úrokové sazby, tak najednou už ty nové příležitosti už neponesou takový výnos, tak oni si dneska zamknou ten výnos a budou ho mít následující 3-4 roky. A e, když by měli alternativní investici, tak to jim po příští ne tři, ale dva roky ponese ponese něco, co bude posadnější. Hmm, hmm. Ale e, určitě se musíme tady zastavit u těch úrokových sazeb, ale pojďme možná doporučit ty typy aktiv a pak se vrátíme. No, já si myslím, že to z velké části souvisí s těma úrokovými sazbami, protože já očekávám, že Americká centrální banka bude letos docela výrazně snižovat úrokové sazby. Tak předpokládám, že všechny ty aktiva, která jsou e, nějakým způsobem závislá na těch úrokových sazbách, to jsou skoro všechny, e, tak by z toho měly profitovat. Jednoznačně jsme si řekli, že to měly být akcie nižší úroková sazba, jasně. Dluhopis zase nižší úroková sazba, takže když nakoupím teďka, tak si zamknu ten dlouho, dlouhý výnos. To samé by mělo být pro zlato, protože tam je ten silný argument, že zlato nenese žádný úrok. Tím pádem, když si vezmu nějakou alternativu ku zlatu, tak v současné době bylo velmi atraktivní mít tu alternativu. No a ve chvíli, kdy ta alternativa se vyčerpá, ta úroková sazba bude třeba poloviční než dneska, tak výsledkem, výsledkem, by to mělo být, že to, že to zlato bude atraktivnější a tím pádem by mělo jít ještě nahoru. Hmm. To vidíme neustále, kdykoliv se jenom zmíní o tom, že by, že by úrokové sazby mohly klesnout dřív, než se čekalo, tak zlato i hned letí nahoru. A to bylo vlastně ten, ten spouštěč, proč jsme se dostali nad 2000 dolarů za unci a jsme na takových tak vysokých hodnotách. A je to všechno o očekávání úrokových sazeb. Takže tam vlastně tuhle chvíli je, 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 to velký riziko, co kdyby se ta očekávání nenaplnila a co kdyby ta centrální banka najednou to snížení úrokových sazeb udělala třeba až v příštím roce, tak Jednou tohle by byl jako průšvih, s kterým ten trh ne, ne, nečeká nebo tedy ne, nepočítá. Tam paradoxně by mohla pomoct ta recese, jo? protože když bude recese, tak snížej sazby, aby jsme e, z té recese e, se dostali. A v tu chvíli vlastně z nižší sazby podpořejí, jak teda ten akciový trh, tak můžou podpořit i zlato. A to je zajímavé, že vlastně byť se očekává recese, tak ta recese paradoxně může pomoci těm aktivům. Takže to je něco, co Jasně, jsme tady... Ono, ta recese bude asi trošičku jiná, než, si, než jsme ji viděli v těch posledních letech, kdy byly takové ty velké problémy, ale tady to by měla být vlastně jako taková mělká recese, spíš takového technického charakteru, by to nemělo přinést jako nějaký, nějaký, drama. I když spoustu lidí říká, že právě důvodem té recese mělo být to, že Amerika měla zbytečně dlouho příliš vysoký úrokový sazby, což předusilo tu ekonomiku a ten sna, ta snaha boje s inflací byla přehnaná. Jo, já jsem jenom chtěl upozornit na e, takový možná trošku paradox, že dřív se tak uvažovalo nad tím, že když bude recese, tak aktiva. A půjdou dolů, že to je jako špatně, že recese, ale dneska už to máme tak vlastně všechno pokřivený, zvrácený a ta síla těch centrální banky je tak obrovská, že vlastně recese může být pro aktiva i požehná. Jo, jo, je to zajímavé. Nebo ne nezaměstnanost. Jasně. Vždycky se řekl. Přesně. Roste nezaměstnanost, to, to bude katastrofa, ale naopak my jsme kolikrát říkali, musí růst nezaměstnanost, aby mohli růst aktiva, protože když prostě nezaměstnanost může jít třeba dolů ze sazby. To vidíme u nás. Máme tenhle, ten paradox, je to strašně zvláštní, naše ekonomika klesá a nezaměstnanost za to vůbec nereaguje, zůstává velmi nízká, jedna z nejnižších v Evropě. Vidíme to i, i jinde, jinde ve světě. Prostě e, planeta se změnila. Planeta se změnila. E, hele, e, když se budou snižovat úrokové sazby v Americe, jako čekáváš, myslíš si, že teda se bude znehodnocovat dolar? Uh, jasně, když se budeme dívat na ten úrokový diferenciál, tak by to k tomu mělo vést, ale zároveň s tím já očekávám, že Evropská centrální banka bude snižovat svoje úrokové sazby. Myslím si, že i mnoho dalších centrálních bank v Austrálii nebo v Jižní Americe nebo prostě jinde bude taky reagovat a budou snižovat, budou snižovat sazby. Takže já si myslím, že ten úrokový diferenciál nakonec se nezaznamená tak velkých změn, nebo je zaznamená dočasně, že třeba dva, tři měsíce ten diferenciál bude zajímavý, aby, aby následně na to ta další centrální banka taky zareagovala. A, takže si myslím, že ty, ty, ty změny nebudou tak velký, jak by se na první pohled mohlo zdát. Hmm. Dobře, a pojďme ještě se podívat teda na ty další komodity. Teďka vidíme, že ropa je na poměrně příznivé úrovni okolo 80 dolarů za barel my máme ještě výjimku na teda dovoz té ruské ropy, takže čerpací stanice teďka na to temech konečně dali dobré ceny, dokonce nižší než v Polsku teďka aktuálně, takže to myslím, že se udrží. Já tady vidím uh, úplně nový riziko, který bychom si před rokem neuměli představit a to je riziko Rudého moře. Jo? najednou se ukazuje, že ty trajekty, ty kontejnerové lodě a podobně uh, se začínají vyhybat Vyhybat Rudýmu moři, začínají za se vyhybat Suezu. A musíme si uvědomit, že přes ten Suez protejká 12 globálního obchodu. To je šílený číslo. A že vlastně s tím mají problémy i americké válečné lodi, tak je to překvapivý. Tak já se bojím o ten globální obchod a bojím se i o ty, o ty energie, že by se to nakonec mohlo projevit tím, že najednou zase bude strach o ropu a ten strach bude vyvolávat růst cen. Je tam velká neznáma. Ale ale może... že se ukáže, že se to podaří třeba nějak diplomaticky vyřešit, aby nebyly ostřelovány ty lodě, nebo to půjde i válečnou cestou a podaří se nějak rychle ten Jemen vyřešit, tak v tu chvíli by to nemusel být takový problém. Ale jestliže by se ukázalo, že to je problém na několik měsíců nebo kvartálů, tak, tak, tady vidím velikánský riziko, se kterým neumíme pracovat. Jestli vzpomenu Aha, na to? možná, že už umíme. Já si totiž pamatuju na tu situaci, jak se tam špra Loď Jasně, ale to bylo pár dní. dní. Bylo to, jo, ale, bylo bylo to, to pár měděli, dní. A co to udělalo, ty, ty velké řetězce najednou se, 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 se ukázalo, že najednou se nevracely ty kontejnery, jak měly, a najednou se to celé začalo spožďovat a vznikly tím ohromné problémy na řadu měsíců. Aj. A jestli teďka by tady bylo riziko, třeba, že by ten průplav nefungoval půl roku, tak jako ty, ty globální dopady budou velký a ty pro Evropu extrémně velký. Jo? a to jsme, to jsme, před rokem si neuměli představit takovýhle riziko. Jo? To je neustále, my vlastně vidíme, že neustále se na té planetě objevují nové a nový rizika, které jsme neznali, které jsme si neuměli představit. Jo? Ať už to byl covid, ať už to byla teďka ta válka na Ukrajině, nebo znova se teďka ta válka, válka v Izraeli a v Gaze. Hmm, hmm. No tak uvidíme, elektřina plyn asi další poklesy na, na burzách. Já jednoznačně mám výhled ten že, ten, že ty budou pokračovat ve slevňování. Nicméně pro domácnosti je tam ta, ta regulovaná složka, takže tato může klidně vymazat. Neuvidíme ten pozitivní efekt, tak jak jsme si to představovali. Ale čistě prostě co se týče tý... tý, tý neregulované složky, tak ta si myslím, že půjde dolů. Hmm, Uplynu hmm. U i přes růst ty regulované složky, tak koncová se napůjde dolů. U elektřiny tam bude záležet na tom, doma, jak tu fixaci. Určitě. Obecně platí, že dřív nebo později se každý dostane na tu vyšší cenovou hladinu. <laughs> někdo už tam je, tak ten tomu už to neposkočí, někdo tam ještě není tak e, může čekat zdražení. Ale když někdo má spořící účet, teďka teda půjdou dolů ty úrokové sazby, tak e, přišel by si na nějaký termínovaný vklad, e, aby si zafixoval na delší dobu teďka tu ještě solidní úrokovou sazbu, nebo jak by si s tím naložil, protože ČNB před Vánocema už začala teda s tím snižováním úrokových sazeb a e, lze očekávat, že to bude pokračovat celý letošní rok. Mm -hmm. No uh... Tady je to možná o investičním profilu. Já si třeba nemyslím, že rozumí vůbec brát si termíňáky, brát si spořící účty a podobně. Já jsem zastánce toho, ty peníze otočit někde jinde za vyšší, za vyšší výnos, než kolik, kolik se nabízí tuhle tu chvíli. Takže když někdo přichází s tím, že by chtěl mít peníze v bance uložený, tak vždycky říkám, nechtěl by se zvážit radši někde, kde, se, kde je potenciál toho zhodnocení podstatně vyšší. Víme, že v bance ta rizika jsou velmi nízká jo? a do 2,5 milionů jsou dokonce pojištěná, že jsou nulová. Tak ale přesto všechno si prostě myslím, že e, tohle to by měla být taková ta poslední alternativa, když jsem úplně zoufali, a nevím, co vlastně chci, tak tam ty peníze zaparkuju a nechám si je tam. Jinak ve chvíli, kdy mám nějakou větší představu, jak bych chtěl investovat, tak podle mě by to chtělo hnedka vyparkovat někam a dát je někam jinam. Hmm, hmm. Ideálně do BH Securities. <laughs> ne, já si myslím, že těch, těch možností v roce 24 bude daleko víc než v roce 23. Jo, protože myslím si, že rok 23 třeba přinesl krásný zhodnocení na těch akcích, ale ten výhled z počátku byl tak špatný, že jako málo kdo měl tu odvahu se do toho pustit. Jo, takže vlastně to mnoha lidem proteklo mezi, mezi prsty. Hmm, hmm. Hele, pojďme se podívat teda na další téma. My jsme spolu se chtěli ještě bavit o těch vysokých školách. Ty jsi učitel, přednášející na vysoké škole ekonomické. Mění se studenti v průběhu času, co takhle učíš, anebo je to pořád stejný? No tak já nejsem učitel, který by je učil 40 let, abych to dokázal hezky v nějakým časovým rozlišení rozpoznat. Nicméně já pozoruju, že ty moji studenti jsou evidentně jiní, než ty, ty, o kterých se píše v médiích. Jo, a v médiích čtu o tom, jak studenti si nejsou schopni vybrat zmeny, nejsou schopni komunikovat, mají stres z toho, že se mají objednat v restauraci, mají to levicový smýšlení, přilepují se k silnicím a, a podobně. Tak já, když o tom mluvím s mými studenty, tak vlastně já se jich jako rád ptám. Já jim nechci říkat, co si mají myslet, ale ptám se jich na názor, a vlastně vidím, že jsou docela dost pravicoví, docela dost proti Green Dealu, že chápou. Ty, ty rizika, které přinášejí tyhle ty přehnané regulace. A e, já je vnímám jako inteligentní, schopný lidi, zatímco když čtu v médiích, tak mám pocit, co nám to roste za chudinky, Tak e, moji studenti takový rozhodně nejsou. A není to tím, že učíš na vysoká škole ekonomické, že jinde to asi bude trošku jiná? E, to mi říkají sami studenti, že si myslí, že to určitě bude jiný na, na Univerzitě Karlově tak tam to asi je posunutý, ale prostě na VŠE ne. Hmm, hmm. E, takže vlastně pozitivní zpráva, že ty ano. studenti... Já, já, mám, já, musím říct, že já mám ze svých studentů hrozně dobrý pocit, vždycky strašně rád končím semestr, vidím, jak jsou otevřený novým, novým věcem, když, je, který je učím a považuje za schopný a myslím si, že jako tyhle lidi vstoupí na trh práce a nebudou mít žádný problémy, budou, budou, budou vlastně si užívat toho, toho té vyspělé ekonomiky a nebudou potřebovat žádný dotace, žádný nějaký vhodění za a podobně, ty lidi budou absolutně schopný sami se o všechno postarat. No ale pak tady máme tu realitu ještě. Vem si, že třeba teďka se bavíme o tom, jaké země budou dotovat tu elektřinu a jaké, jaké nebudou. A není to i o tom, že když některé země dotují, takže tím vlastně nutí ty ostatní země, aby taky dotovali protože jinak by ta země, která nebude dotovat, snižovala konkurenceschopnost schopnostech svých firm. Naprosto přesně takhle to je. Proto všichni volají protože že musí mít i v České republice dotace. Já to chápu. A problém teda vidím, že není na straně české vlády, ale problém na, na celoevropské úrovni, že prostě my nemůžeme mít tak velikánské dotace. My se to prostě nedokážeme, nemůžeme dovolit. A je potřeba přesvědčit zejména takový levicový země, jako je Francie, že ty dotace je potřeba skrouhnout. Já ty dotace považuji za hrozně nezdravý z toho titulu, že já to přirovnám vždycky k takovému krásnému příkladu, že máme sad, v něm máme dva stromy, jeden krásně plodí, a e, druhý je suchý. A my tam máme teďka jeden zdroj vody a my si můžeme rozhodnout, že budeme zásupat tou vodou jenom ten, který dobře plodí a nebo to nějak rozdělíme, nebo to dáme všem, všechnu vodu tomu, který neplodí. No a my jsme teďka v Evropské unii v tom, že všechno to, tu vodu lejeme tam, kde e, není žádná produktivita, tam, kde prostě jsme, jsme nekonkurenceschopní a tam e, e, tam, e, tam jde. A představa, že ten suchý strom najednou rozkvete, je úplně naivní. Já si myslím, že naopak ty peníze by měly zůstávat tam, kde se produkují v těch, těch, v těch odvětvích s nejvyšší přidanou hodnotou a nesnažit se odklanět nikam jinam, že tady by taky se hodili a tady je taky nějaký důvod, proč to. Ale ve chvíli, kdy tam nemáme tu, tu nejvyšší efektivitu, tak automaticky se dostáváme na to, abychom rostli zbytečně pomalej, než bychom jinak mohli. A v tom vidím ten rozdíl nás versus Asie, kde vidím, že tam taky jsou dotace ale tam jsou dotace úplně jiného typu. Vidíme to u těch automobilek, kde se snaží vlastně dotovat pro to, aby lépe ty automobilky penetrovaly ten evropský trh a pak ho ovládli. Jo to je, to je nějaká strategie, ne taková ta strategie jako u nás, že budeme e, neustále někomu pomáhat skrze dotace a ono to vlastně z většího nadhledu je akorát ztráta peněz. Mm -hmm. e, mimochodem i Největší automobilky si jsou schopni sáhnout na ty dotace, což je paradoxní, že bychom měli spíš, když už někomu pomáhat, tak mali, možná střední. Přesně, a mělo by to být nějakým způsobem cílený, a ne, že prostě najednou na to, na to dosáhnou každá větší firma. To je, jako, to je prostě zvrácený, takhle by to vůbec nemělo být. Proto, kdybychom se dohodli v Evropě, že omezíme ty dotace, tak si myslím, že se výrazně zlepší veřejné finance celé Evropy a zároveň se tím zvýší konkurenceschopnost Evropy versus ty ostatní trhy. Hmm. My jsme si zvykli v zemědělství, že teda není rovný e, trh, že je šíleně pokřivený a, a. že každá země e, má trošku jiné podmínky, ale průšvih e, nastane ve chvíli, kdy to, co vidíme v zemědělství, začneme přenášet do průmyslu. Protože přesně, v Zemědělství není tak významné, ten průmysl tam už to opravdu e, naráží na velkou část ekonomiky, a jestli to zase budeme takhle pokřivovat těma dotacema. Tady musí být tvrdá ta Evropská komise a prostě říct, ne, nebudete to dotovat Navíc u toho zemědělství to je vlastně lokální problém, který tady zůstává jenom u nás. Ve chvíli, kdy máme ten průmysl, tak je to globální problém a najednou my globálně ztrácíme tu konkurenceschopnost. Když budeme mít drahý jabka, v porovnání s Čínou nebo s Amerikou, tak to není nic, co by tu ekonomiku nějakým způsobem ničilo. Ve chvíli, kdy se ukáže, že nejsme konkurenceschopní, že nemáme nové technologie, nedokážeme vyvíjet, tak to je u toho, u toho průmyslu, u toho exportu daleko větší problém než ten zemědělský trh. Takže právě proto si myslím, že bychom měli tlačit ty podniky do toho, aby se snažili neustále zlepšovat a ne, že si řeknou, my to vyřešíme skrze dotace. Hmm. No a nakonec se ukazuje, že možná to budeme řešit skr skrze cla. Ano, kdy, určitě. Kdy se ukazuje, že poměrně zajímavé elektromobily z Ázie stojí v půlku toho, co ty evropské. A abychom teda umožnili přežívat evropským automobilkám kterým zakazujeme to, co umí nejlépe, spalovací motory, tak teda uvalíme velká cla na, na ty dovozová auta, e, nepřijdeš, že to fakt už šílené? Je to, je to šílený, tady vlastně nedochází k tomu, že by ten spotřebitel mohl e, využít toho, že jsou ty azijské auta levný a užít si levných aut, který do toho je někdo cizí, takže má nám vlastně zaplatil polovinu toho auta, tak e, tohle toho nevyužijeme, budeme to tlačit do těch evropských automobilek, které stejně prostě se mají problém chytnout. Jo, tak je otázku, to bych chtěl udělat nějakou větší analýzu, jestli vlastně to dává smysl podporovat neustále něco, co ne drží tempo s těmi ostatními, ostatními zeměmi kolem nás, s Amerikou a s Čínou. Bavili jsme se tady o tom čínském realitním trhu. Pojďme ještě probrat ten český. Víme teda, že ty poslední roky pro reality nebyly úplně nejlepší, respektive v tom loňském roce se i nominálně ceny některých realit snižovaly. A to za situace obrovské inflace, takže v reálném vyjádření vlastně ceny nemovitostí významně klesly. Teď se teda chystá to snižování úrokových sazeb, což by mělo podpořit Hypoteční trh pravděpodobně se tedy dostane více peněz z hypotečního na realitní trh, což tedy může zase ty ceny nemovitostí začít šponovat nahoru. Očekává, že se tak stane už letos. Já možná důležitější než pokles té hypoteční sazby vnímám to, že centrální banka uvolnila komerčním bankám v poskytování hypoték, že najednou tam není tolik pravidel, jako bylo v minulosti a není to tak komplikovaný najednou dosáhnout na tu hypotéku, i když bude třeba ta vyšší sazba. Já si myslím, že ta Česká národní banka sice celkem výrazně sníží úrokové sazby, ale ty hypotéky, když je mám na pět nebo deset let a vezmu si, že ta dlouhodobá úroková sazba je v zásadě průměr těch krátkých úrokových sazeb, tak když když mi ta jedna sazba teďka jako výrazně poklesne, tak tohle to všechno bylo přece ale už započítáno v tom v té dlouhodobé úrokové sazbě. Ta desetiletá úroková sazba vycházela z toho, že ty úrokové sazby na 7% u té repo sazby tady nemůže trvat díl jak, jak dva roky, že prostě si myslíš, že počítali. Takže ta, ten pokles je započítaný v té sazbě hypoteční a proto, i když třeba centrální banka sníží tu svoji sazbu o několik procentních bodů, tak ta hypoteční sazba klesne jenom o pár desetin a nebude to nic, nic zásadního. Přesto všechno si myslím, že teda ten trh ožije právě proto, že ty regulace, které omezovaly nás dřív v tom přístupu k těm, k těm, hypotékám, padly a bude to chtít jenom nějaký, bude to mít nějaký spoždění, který se bude projevovat na tom trhu. já si myslím, že by to klidně mohlo stačit kvartál nebo dva a už to, už to budeme pozorovat a myslím si tedy, že to, jak jsme viděli, že ten trh je zamrzlý, že ty ceny nemovitostí padají, že ty, co prodávají nemovitosti, říkají, že to prodají radši později, protože ty jsou blbý ceny, tak e, myslím si, že všechno tohleto pomalinku zmizí a budeme se dostávat do nějakého normálu. Teďka otázkou, co to vlastně ten normál je, protože jedna věc je, že můžeme považovat normál to, co bylo před dvěma lety, anebo si říká, že to, co bylo před dvěma lety, bylo naprosto přestřelený, ten rok 21 nám, nebo 22 nám úplně ulítli a říkat si, že to není normál a že vlastně v normálu jsme teďka. Tak jo, takže jde o to, jak, jak potom by měl nastat výrazný ten nárůst. Já si myslím, že to bude postupný a bude takový testování, ty situace, jestli to ten trh už unese, ale ten tlak na růst ceny tady určitě bude. Hmm. Asi se budeme vracet tedy do té situace, že zase se budeme stěžovat na pomalou výstavbu. Že spíš to budou neustále. chybět mm -hmm. ty ceny, mm -hmm. ty nemovitosti na tom trhu, což může ty ceny postupně teda šponovat nahoru. Ale mě to trápí, jo, protože já mám pocit, že najednou se nám nasadila svěrasí kazajka a že vlastně se z nás dělá taková generace údržbářů, kdy jenom máme opravovat co, to, co tady ty předchozí generace vybudovali a e, jakoby ty regulace nám brání v tom, abychom budovali něco nového, něco svého. Já jsem přesvědčen, že každá generace by měla přidat svoje myšlenky, obohatit těma myšlenkama zase tu společnost a posunout ji kousek dál dopředu, ale teďka e, těch regulací je tolik, že najednou vidíš, že výškový budovy v podstatě nejde stavět, najednou jako sebe horší e, barabizny nemůžeš zbořit, aby jsi tam postavil něco pěkného, protože na tebe hnedka jako vybafnou. Mě úplně zděsila ta diskuze, kolem Masaryčky, to je nádherná, nádherná stavba. Každý, kdo ví, jak to tam předtím vypadalo a jak to tam vypadá teďka, tak to musí ocenit. A i přesto se vyrojily zase diskuze o tom, že to tam nepatří a že to bylo vlastně lepší, jak to tam bylo předtím, že předtím se tam člověk bál projít. Jo. Takže neuvěřitelný, jak je tady nastaveno to myšlení, které brání rozvoji. To já tady vidím, jako bych řekl, aspoň deset let, že neustále přibývá regulace a regulace a že neustále se komplikuje podnikání a s tím samozřejmě i ten development, že neustále se vymýšlí něco, co nám hází klacky pod nohy. A myslím si, že to, co potřebuje nejen Česká republika, ale celá Evropa, je ta veliká debirokratizace, odstranění všech těch možných nesmyslných regulací, které tady dneska jsou a to nás posune, to nás posune vpřed, ale já v tuto chvíli v Evropě nevidím ochotu to takhle dělat, naopak vidět tam neustále snahu o to e, více a více rozvíjet tu byrokracii. Ale jedna věc je, jak je to v Evropě, což my moc zas neovlivníme, když to řekneme, jak to je, ale druhá věc je, že často si to děláme ještě horší, než by to muselo být, Proto vám si třeba Polsko, jak postavili dálniční síč v podstatě během dvou dekád. A jak dlouho to trvá tady v České republice. Takže ono to i v té Evropě, i s tou evropskou legislativou jde určitě dělat lépe, než jak to děláme tady. A když se pak podíváš na ty mezinárodní srovnání, tak často, co se týče stavebního práva, tak jsme tam někde mezi těma africkýma zeměma úplně Přesně. na chvostu. Ale to je vidět i jinde, než jenom jako v Polsku. Vidíme, co všechno dokázalo Estonsko, jo, jak ich, kam všude se, se dostali posunou v porovnání s náma. A, takže se určitě ukazuje, že to není jenom v těch, evropských pra, v těch pravidlech. Ale já si myslím, že z Evropského parlamentu přichází ten směr a my se na, ně, my na něj velice ochotně naskakujeme a vymýšlíme si ještě další zbytečně komplikovanější řád, než by byl nutný. No, musíme hlavně teda najít tu sílu, jo, protože každý škrtnutí té regulace znamená, že úředníkovi odebereš nějakou kompetenci. Ten začne samozřejmě být proti tomu, protože se bude bát o práci a o to, že už vlastně nebude tak důležitý. Teďka všude. Tisíce zájmových skupin, kterých zase dneska začnou hřbát, to není možný, aby se odebrala tady ta kompetence. Mě, mě to baví pozorovat na tom na případu toho železničního mostu, ne, nevím, jestli znáš. Ten, nevím. Tam krá, na Výtoní, krásný jo. nový projekt. A teďka je tam ta rezavá jako stará barabizna, když projede vlak, tak e, strašný kravál, ty, co bydlejí okolo, si stěžují, že prostě hluk všechno, že? A, a, teďka se vyrojily ty zase zájmové skupiny. To nám nemůžete vzít ten železniční most, přitom ten nový projekt je úplně úžasný. <laughs> uh -huh. A e, najednou se pak dozvídáš, že vlastně ty spolky, které bojují proti odstranění železničního mostu, tam v okolí mají nějaký jako místa, kde můžou pořádat svoje happeningy, že na to dostávají dotace, že my vlastně platíme ten odpor proti tomu rozvoji z veřejných peněz. A ve finále potom my si tady Dáváme peníze na to, abychom ten rozvoj zablokovali, protože ať se šulá cokoliv, tak hnedka jsou ty zájmové skupiny placený z veřejných peněz, které proti tomu hnedka začnou vystupovat. To je právě problém těch dotací. Kdyby ty dotace nebyly, tak spoustu takových organizací prostě není a nevznikají takové dotateční tlaky. A my bychom mohli dělat tu výstavu tak, jak si představujeme. Hmm. No, no, takže odvahu to chce, a když se vyrojí tady ty aktivisté, tak stejně bychom měli být schopni držet tu linii a neustupovat. neustupovat. Ale vidíme třeba na případu těch třicítkářů, že byť drčivá většina veřejného mínění je samozřejmě proti těm bláznům, tak stejně mně přijde, že ty politici jsou tak měkký. v Německu je prohlásili za ex extremistickou organizaci, Odstavili mankovní účty, udělali jim domovní prohlídky toho vedoucího šouply do vazebky, a e, problém je v zásadě vyřešený. Tady jim odkloníme, odkloníme cestu, aby jsme pak zjistili, že, že jsme to ani nemohli udělat. Jo. <laughs> Tady zejména v Praze prostě je to úplně šílený, co, co ta koalice dělá, jak vlastně ustoupila tady těm tlakům a e, tak vidíme, jak nám neustále ubývá toho prostoru na silnicích, všude vidíme samý pruhy pro cyklisty, cyklista tam prostě většinu roku nejezdí, že ty jezdí v hezkým počasí, my tady máme většinu roku ošklivo, tak se najednou ukazuje, jak to je prostě absolutně neefektivní, vznikají nám e, cyklopruhy vedle cyklostezek, že najednou vlastně je to jako dvakrát, proč tam je jedno dvakrát? Je to, je to A k tomu se přidává přesně ten tlak na to uzavřít některé oblasti pro řidiče, snižovat rychlost na takovou, že to je pomalu jako pochůzková rychlost, že, že to že přestává smysl dávat, aby se jezdilo autem. A myslím si, že to je přesně ten trend, že jo, o to, to tady jde, jde o to, aby v Praze auta nebyly. To chtějí dosáhnout. Chtějí dosáhnout toho, že nám budou komplikovat život a vezmou nám parkovací místa. Ale hmm. já jsem smířlivější asi než ty. Konec konců, jestli se nepledu, tak ty jsi kandidoval za motoristy, tak, tak ty máš na to vyhraněný názor, ale no, myslím si, že trošku pevnější ruku by to chtělo, jo, protože já chápu, že asi není normální zajíždět úplně do centra autem a že jako taky chceme to město mít prostě pěkný a příjemný pro život, ale jako takový ty umyslné zužovačky, kde začínají Přesně. kolony. To spíš škodí jako ty A znosti. Potom to i to škodí tomu životnímu prostředí. Nakonec ta doprava, když je plynulá, tak je nejméně ekologicky zatěžující. Ve chvíli, kdy se neustále startuje, po pojíždí, neustále ty brzdové destičky se opotřebují. to je prostě všechno špatně. A já si myslím, že bychom se měli smířit s tím, že prostě auto k člověku patří a že to není tak, že prostě člověk bude žít bez auta. Pokud se jedná o ten vjezd do toho města, tak tam by. My, my, bychom, my bychom tam měli mít ty ohromné parkoviště kolem Prahy, kam přijede člověk, zaparkuje auto a bude celý den v Praze. My se tam podíváme, tak tady ty parkoviště sice jsou, ale ten, ten, ty, ty jejich parkovací možnosti jsou tak malinký, že vlastně se nedají pořádně využít, že to je o ničem. No hlavně by to chtělo ty rychlo vlaky, protože... A to je další pak, věc. Pak by bylo jedno, jestli člověk bydlí na konečný metra, nebo v Ústí, nebo Jasně. v Hradci, e, ne? protože e, tím lakem e, z toho Hradce by to mohlo trvat stejně e, rychle jako z konečný metra e, do centra Prahy. Ale e, uvidíme, no, pracuje se na tom, tak snad se to dočkáme. Tady když člověk vždycky vidí to, kdy s tím přišli Japonci, že to je, jestli se nepletu, 50 let s těma rychlovlakama. A my jsme v takovém ohromném zpoždění, že si člověk říká, to je šílený, jak, jak, jsme, jak jsme tak strašně zaostali. No, je to, je to škoda, no. Ale teďka jsem sledoval Francii, že Francie, bude olympiáda v Paříži, a oni teda na tu olympiádu tam staví nový linky metra, ale mají tam eh, takový ty spory na té radnici, že za, eh, ta jedna politička tam, ta by úplně snad zrušila celou dopravu, ta je taková hodně radikální ta ta, ta, druhá v opozici, myslím je, že jako by se to mělo trošičku umožnit tam ta doprava a teďka už jako byli nadšen, že budou mít olympiádu, tak teďka rozkopaný na ta Paříž, teďka všude uzavírky, tak začínají věc to nervózní, že si to stihnou. Takže je to, je to téma, které se asi řeší víceméně všude, ale faktem je, že Měli bychom to, co už v té Francii dávno je, TGV nebo nějaká širší síto metra, měli bychom to urychlit, aby, aby co nejrychleji jsme to My to, vidíme, výstava výstavba trasy D, jak se komplikuje, jak, jak bude drahá, jak, jak se to vleče tak já si myslím, že Praha by přitom potřebovala ještě jednu trasu a to je vlastně ta tras, trasa, která neobíhá všechno, tak u nás všechno se zbíhá do středu města, by to vlastně chtělo ještě nějaký okruh kolem, kolem toho centra, jo? že to se vlastně hrozně komplikuje ta doprava tím. No a takže my bychom podle mě potřebovali ještě další trasu, o který se vlastně ještě nemluví. Jo, já už jsem viděl projekt, no, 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 to bych taky bral, no, okolo Prahy a ještě pak samozřejmě malý okruh, velký okruh Mohli bychom tady už normálně žít. Hele, Vláďo, já myslím, že na úvod roku dobrý. Snad si v tom posluchači najdou, asi to zbudí i hodně diskuzí a ohlasů, takže určitě posluchači se nemusí bát psát nám do komentářů, my jsme za to rádi. A když máme teda ten začátek roku, tak máš nějaký vzkaz pro naše posluchače? Vzkaz. Nepodléhejme, nějakému velkému pesimismu. Ten pesimismus může být sebe naplňující. Ve chvíli, kdy budou všichni pesimistický, tak, tak nakonec to špatně skončí. A já to pozoru kolem sebe, že všude říkám, že si myslím, že rok 24 bude lepší než 23. A hodně lidí mi říká, že tomu nevěří. A jsou velmi skeptičtí. Což vnímám s tím, jak oni e, vnímají vládu. Že prostě vidí to, že je ta malá podpora té vlády, e, ten premiér velmi nepopulární a najednou si neumějí představit, že i za těle těch okolností by ten rok 24 mohl být, mohl být, lepší. Já si myslím, že bychom měli opravdu přestat to vnímat tak negativně a měli bychom si umožnit přemýšlet i pozitivně, že prostě některé ty trendy makroekonomické budou mnohem lepší. A když tomu budeme věřit, tak nakonec to opravdu lepší bude. Hmm. Mimochodem, boj s inflací téměř vyhraný, reálné mzdy by měly růst recese by měla být minulostí, takže vlastně by hlídky letošní rok dobrý. Ale zajímavé je, že myslím si, že velký procento, určitě minimálně třetina, třetina populace, když s ním vám mluvím, tak mi nevěří. Myslí si, že prostě není to možné, aby 24 byl lepší než 23. Protože máš radikální bublinu. <laughs> Ne, Vláďo, děkuji, děkuji, že jsi, že jsi dorazil ke mně do podcastu. Přeju ti mnoho úspěchů, pevné zdraví a určitě budu rád, když se tady zase po čase potkáme. Díky, rád jsem přišel, díval jsem se do mobilu. Je to přes tři roky, co jsem tady naposledy byl. No teda, to musíme zrychlit. <laughs> měj se, tak jo, ahoj. Měj se hezky. Podcast offline Štěpána Křečka najdete v podcastových aplikacích a nebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.